44. kolo nerozhodlo. Vítkovice i Motor těsně vyhráli. Rozdíl 2 bodů zůstává. Jihočeši mají lepší skóre. Na zápas posledního odloženého kola putuje vítkovický tým do Gottwaldova. Dobrý večer. Vysíláme rozhlasové noviny, kterými vás budou provázet hlasatelé Květa Tůmová a Miroslav Ulman. Seděl jsem před rádiem, možná v takovém křesle podobným. Měl jsem nohu na další židli nebo na nějakém tom čtverci k té soupravě. A poslouchal jsem to a myslím, že jsem byl spocený stejně jak ti, co byli na tom ledě, protože ten krůček být, nebo respektive být tak blízko a zas na druhou stranu tak daleko, to bylo šílené. Dnes se rozhodne o mistru Československa v naší nejvyšší hokejové soutěži. Zde jsou dílčí výsledky dohrávaného posledního kola. Gottwaldov Vítkovice 1-0, Litvínov Budějovice 0-2. Pořad s mikrofonem za hokejem vysíláme na stanici Hvězda. Jsme přijeli trošku vyklepaný na to, jaký jsme byli mužstvo, tak jsme byli strašně nervózní. Já si pamatuju, v té kabině prostě jsme se jeden po druhým dívali a první třetinu, kdo začne hrát, teda, která ta pětka prostě bude hrát. Oni hráli naprosto uvolněně a vedli 1-0. David se zlobil prostě vlach. Ten snad dával za zlým 2 góly. Jeden, ten první, a to zlobil strašně. To bylo jako už v té době výborně vodil k toho. Že... toho stavu, kdy jsme prohrávali, tak jsem vlastně nastřelil břevno a po konci té druhé třetiny, když jsme šli do kabin, tak vlastně sešlo do společného tunelu v Gottwaldově tehdejším. A vlastně náš bývalý spoluhráč, s kterým jsme vlastně vyrůstali od žákovských let, tak bývalý mi říkal, vidíš to, kdyby si střílel níž, tak si mohl dát gól. Když jsme přišli do té kabiny, tak jsme říkali, že to není možné prostě, že... My jsme byli někde dole a oni byli někde v pohodě a na to, kolik jsme dali do gólu, jaký jsme měli útoky, tak my jsme vlastně neměli ani pomalu šanci. Ten zápas jsem nedohrál, no prostě mě trenéři nechali sedět, no. Byli tam lepší asi. My jsme hráli na doraz, to byl zápas tenkrát, já si myslím, že bylo i tenkrát velké teplo venku. Vím, že mě se tenkrát hrálo dost špatně, že jsem byl jako, že tenkrát to rozhodl Miloži a ten zápas. Dorážka, protože my i potom s Ivanem Podešvou, který vůbec to, protože my, teď si to nějak vybavil, že my jsme se o tom bavili, že on to ani nečekal, že z takovýhle pozice bych to ještě mohl z té dorážky trefit. I ten Franta vlastně potom tam jako dal ten svůj gól, typický, že jo, a už to z nás spadlo trošku a už my jsme měli právě to, že tak teď si pojďte na nás. Oni hráli powerplay a mě tam poslal na buly. Petr Leška, starší, měl vynikající buly, navíc byl trošku vyčuraný, že jo, takže toho jsem se obával a já, když jsem šel na to buly, tak jsem říkal, teď, jestli to prohraju, tak to bude velmi špatný, že jo. Ale naštěstí jsem, protože on to chtěl vyhrát čistě, to vím tenkrát na Míru Michalovského, který je střelec, který z té modrý umí dávat góly, a já jsem vlastně místo, aby to buly vyhrával, tak jsem to chtěl zahrát dopředu. A on to nečekal, že jo. Pak se to teda ke mně nějakým způsobem odrazilo a už jsem to do té prázdny dal. A měli jsme ten titul. Ne? Hrozně mě mrzelo, že nemůžu být s nima v ten moment a tak jsem si to jenom dokázal představit, co po tom zápase ty kluci tam prožívají, že to mě asi jako chybělo. No, ale tak člověk v životě nemůže mít všechno. Že?